No, my jsme vlastně loni šli poprvé právě tady v tom složení, jak jsme si teďka řekli. A vyšli jsme, protože jsme chtěli zapomínat na pana Honzáku, loni to bylo 15 let od jeho úmrtí. A jak jsme šli tou procházkou, tak jsme si říkali, že to je vlastně hrozně hezký. A to teda musím připomenout, to, že jsme šli a bylo hrozně pryšno, bylo mrazivo. Celá zem teda byla trochu. Ne, bylo to stejný termín jako dneska. Ale bylo teda opravdu ošklivě a dneska nám krásně přeje. Takže ale to je vlastně jenom proto, že jsme si loni řekli, že to bylo tak hezký se vším všudy a že jako se nebudeme ohlížet na počasí a půjdeme za každého počasí, takže dneska se nám takhle jako krásně usmívá, protože nám děkuje, že jsme zase vyrazili. A já mám velkou radost z toho, kolik jsem tady dneska sešla. Musím se vás pak všechny počítat, protože určitě loni nás bylo 15. A loni nás bylo 15. Přesně tak. Vyšli jsme v 15 hodin, takže jsme všechny měli hezký symbolicky na 15. A dokonce jsme si potom našli pár kilometrů navíc, takže jsme měli i těch 15 najet, i když bychom měli taky 12, 13, ale ta 15 tam často zaznívala. Takže já bych teda upřednostila tam. Tam. Tak nám to ukážte, kde to je. Rozdělíme světilka. Ale je zvláštní, to jsme nedali tu světilku, kde on leží tady, takže to bylo asi, že on leží tady, aby... Jo, no... Ta jeho manželka, jo? Super. A ta už. Já už teda nechci. Jo. Něco, to jsou historiky, to... Já mám hodiny, tak si já se nechci. To je špatný návěr. Tam je nějaký ty tisí. Serovi to, ty jsi žijou, ta rodina. Tam žijí, žijou. Někdo teda na ten hrob něco dál. Tam je složená jedinice a právě. Tam jsem dávala, jsem ho rád přijel. No, ale když se až bude zelu, pokud máte své pičí hlavy, tam je toho a tam vše se to dozaví. Tam je veselice nějaká a na špitali je velký podíl. Je mi zima, jdu domů. Nám taky. Tak jdeme dál.